Teplárna Liberec. Pod tímhle jménem si ještě nedávno spousta lidí vybavila kouř, tovární komín a nudnou korporátní šeť. Není divu, že takovou pověst chtělo nové vedení změnit. Když si nás teplárna přizvala na pomoc, nadchlo nás to tolik, že jsme se po prvotním oťukávání na kampaních vrhli do BPM projektu. Zařekli jsme se, že ze značky uděláme symbol inovace a pro odběratele synonymum jistoty a komfortu. Ukotvili jsme pevný základy značky. Vymazlili jsme nový logo a vizuál doplnili o dominanty Liberce, jako je třeba radnice nebo legendární ještěd. Postavili jsme novej, přehlednej a informacema prošpikovaný web. Na sociálních sítích jsme rozjeli pořádnou revoluci. Kde dřív bloudilo jen pár desítek sledujících, tam jsme vybudovali komunitu o víc než 1200 členech. Sdílíme rady, jak si doma zatopit. Soutěžíme o adrenalinový výstupy na komín. Probíráme modernizaci teplárenství i trendy v ekologii. Taky tady máme projekt GreenNet, největší upgrade teplárenské sítě za desítky let. Pro Liberec změna k lepšímu, ale taky výkopy, uzavírky a další galimatiáž. Zachovali jsme klid a teplárně kompletně pořešili komunikaci, v onlineu i v offlineu. Spustili jsme informační web, odpovídali na otázky, připravili vizuály na stavby a zmírňovali napětí. Výsledek? Povedlo se. Důvěra ve značku roste, starý předsudky odvál horkovod a komunita se nám pěkně množí. Město ví, že teplárna není jen ta trubka nad silnicí. Je to srdce Liberce. Jednoznačně spolupráce se Semwork se dá víc než doporučit. Je to banda fajnových lidí, nadšených lidí a v každém týmu najdete vždycky někoho dobrýho, někoho skvělýho, někoho průměrného, někoho slabšího. Ale tady ten tým prostě je nějakým způsobem vyvážený, cvrká, cvaká tak, jak má, dělá, co má. Myslím si, že jste banda kreativních lidí, která se nebojí občas jít proti proudu. Pokud máte pocit, že klient jde špatným směrem, tak jste ochotni změnit trošku ten kurz, nebo minimálně přicházet s tou invencí a hledat ty cesty, jak mu vysvětlit, že ten kurz, který si zvolil, nemusí být vždycky úplně správně.